Příští týden bude zajímavý jak z hlediska makroekonomických dat, tak i díky probíhající výsledkové sezóně. Ve Spojených státech to bude týden tradiční, kdy se zveřejňují data o americkém trhu práce, ve středu tradičně data o soukromém sektoru a v pátek o celkové ekonomice. Data o trhu práce jsou velmi důležitá pro americkou centrální banku Fed, pro kterou jsou jedním ze základních ukazatelů inflačních tlaků a důležitým faktorem rozhodování o měnové politice. Dále budou jak ve Spojených státech, tak v Evropě zveřejněny ukazatele vnímání ekonomiky nákupními manažery, to znamená ukazatele PMI. V Evropě také budou zveřejněna data o maloobchodních tržbách. V České republice nás ve čtvrtek čeká zasedání Bankovní rady České národní banky, která bude mít k dispozici novou makroekonomickou prognózu. Na minulém zasedání Bankovní rada posunula pravděpodobné ukončení kurzového závazku k blíže k polovině roku 2017. Aktuální situace se nijak zásadně neliší od té, kterou viděla Bankovní rada na minulém měnově-politickém zasedání. Dokonce i polevily přílivy peněz do české ekonomiky, které by bankovní radu mohly znervózňovat. Proto na tomto zasedání neočekáváme žádnou zásadní změnu měnové politiky. Co se týká akcí, v Americe pokračuje výsledková sezóna. V příštím týdnu bude reportovat asi 1/4 firem. Největší jména sice už reportovala, ale přesto nás čekají příští týden zajímavé výsledky. Například pojišťovna AIG, farmaceutické firmy Merck a Pfizer, Time Warner nebo Priceline Group. Co se týká výsledků, zatím to vypadá na podobný vzorec jako v posledním čtvrtletí minulého roku. Zisky jsou zhruba o 4% body výše než očekávání, na což jsme upozorňovali, že očekávání byla v tomto okamžiku nastavena poměrně nízko. Tržby jsou také mírně pozitivní. Na pražské burze budou výsledky zveřejňovat v pondělí Kofola, ve středu Komerční banka a Erste, ve čtvrtek bude mezitímní zprávu zveřejňovat Fortuna a v pátek bude první den od obchodování s akciemi společnosti Moneta, dříve GE Money Bank.